Hradečankou se vším všudy, to je Marie Rumlarová. Po zabrání Sudet museli společně s dalšími Čechy její rodiče odejít z Liberce a ona se tak už jako velmi malá zabydlela ve městě na soutoku Labe s Orlicí. Její celoživotní láskou je umění v nejrůznějších podobách. Můj tatínek sice byl strojvedoucí, ale měl zámečnickou uměleckou zámečnickou školu tady v Hradci. No a protože pak nebylo zaměstnání, tak šel dělat strojvedoucího, ale kreslil perfektně realisticky. No, já jsem vystudovala Pedagogický institut, se to tenkrát jmenovalo, a matematiku a výtvarnou výchovu, takže to je pořád, dělám to jedno i to druhý. Osudovou školou se jí od roku 1963 až do důchodu stala základní škola na třídě SNP. Vedle učení vedla i výtvarný a řezbářský kroužek. Když v roce 2005 skončila na škole, šla pracovat do antikvariátu a už se také mohla více věnovat svým koníčkům, které vycházejí z lásky k výtvarnému umění. Díky slavnému Vladimíru Komárkovi sbírá malou grafiku Ex Libris. Pomáhá s organizací četných výstav v galerii na Mostě, ale i po celých východních Čechách. Další zálibou jsou pro ní sochy ve veřejném prostoru města. Zajímá se o jejich historii i osud, vytváří jejich fotodokumentaci. Archiv mám asi od 80. roku, protože v 79. jsem začala je fotit. Ze začátku bylo to všecko na diapozitivech. No a potom jsem si dala cestu zpátky a dělala jsem to na barevné fotografie, aby to bylo líp zachované. Bohužel některé sochy už jsem nezvládla barevně, protože už nejsou. Jak sama paní Rumlarová říká, pořád někam pomyslně utíká a stále hledá novou činnost. To je podle ní jediný fungující manuál pro stáří. Já pořád spěchám, pořád mám práci. Nemůžu vydržet bez toho, abych něco nedělala. Tak to je možná takový návod, jak se udržet v kondici. I to je možný. Sice neumím prostě si sednout a jen tak koukat.